Krásný den, vážení a milí posluchači, vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme 28. dubna 2020 a vy posloucháte zprávy ze studia Kladno. V první části se podíváme do koronavirového světa a poté přejdeme na zprávy od Boženky Whitingerové, to znamená úhel pohledu bude z východní strany. A v třetí části se pak projedeme politickým kolotočem doktora Ivana Davida. Jak to tedy vypadá ve světě s koronavirusem? Ve světě novým koronavirem onemocnělo více než 2,9 milionů lidí. Nákaza se nyní šíří hlavně ze Spojených států, Itálie a Španělska. V Číně naopak případu ubývá. Podívejme se na data za jednotlivé země, která průběžně zveřejňuje prestižní univerzita Johns Hopkins z města Baltimore v americkém státě Maryland. Takže se podíváme do světa, ale ještě předtím je zde statistika od nás z České republiky. Takže u nás je 7449 osob s prokázanou nákazou COVID-19. Zemřelo 223 lidí. Rovněž se dnes jedná o tom, zda bude prodloužený nouzový stav, pokud komunisté nebudou trvat na svém požadavku, aby tento stav byl pouze do 17. května, tak se možná dočkáme termínu 25. května. Nicméně ovšem se rozhoduje, takže uvidíme, jak dnešní hlasování skončí. A nyní se podíváme na 10 nejvíce postižených zemí. První zemí, která opravdu nejvíce trpí, jsou Spojené státy. Mají 988 197 potvrzených případů nákazy koronavirem a zemřelo zde 56 259 lidí. Druhé je Španělsko. Potvrzených případů 229 422 a zemřelo zde 23 521 lidí. Třetí Itálie, 199 414 potvrzených případů, na 26 977 lidí zemřelo. Francie je na čtvrtém místě, je zde potvrzených případů 165 963 a zemřelo 23 327 lidí. Dále je páté Německo. Potvrzených případů 158 758 lidí, zemřelo 6 126 občanů. Na dalším místě je Velká Británie. 158 348 potvrzených případů, zemřelo 21 157 občanů. Za Velkou Británii je Turecko. Potvrzených případů je 112 261 a zemřelo 2900 lidí. Dále následuje Irán. 91 472 potvrzených případů a 5806 lidí zemřelo. Na devátém místě je Rusko. Je zde 87 147 potvrzených případů a zemřelo 794 lidí. Desáté místo zaujímá Čína. Je zde 83 918 potvrzených případů a 4637 lidí zemřelo. Tak vypadá první desítka. Následují další a další státy a samozřejmě, že i pořadí se mění. Třeba Rusko se dostalo na deváté místo tím, že předskočilo Čínu. Takže budeme držet všem palce, aby ty počty byly co nejmenší a co největší případy uzdravených lidí. V další části se podíváme na zprávičky od Boženky Whitingerové, které jsou z pondělí 27.4.2020 z nočních hodin. Ruské ministerstvo spravedlnosti odmítlo zvýšení pokut v novém administrativním zákoníku a přišlo s vlastními návrhy.
V Radě federace předpověděli Ukrajině rozloučení s Donbasem. Puškov poznamenal, že Kyjev není ochoten jednat ani o zvláštním statusu Donbasu, což znamená zmrazení konfliktu se Zelenským. V Itálii vyhlásili zmírnění karantény, země zahajuje takzvanou druhou fázi boje s koronavirem. Iránu zemřelo na koronavirus nejméně lidí za posledních 1,5 měsíce. Za posledních 24 hodin byla zjištěna nákaza u 1 153 osob. Žádné drony to nebyly. V nejvyšší radě informovali o příčině výbuchu v muničních skladech Balaklejiv na Ukrajině. Podle zprávy vyšetřovací skupiny byly umístěny do země nálože. Ukrajinští vojáci poslali hlídku OBSE, která je nachytala nepřipravené do háje. USA rozšířili seznam příznaků koronaviru. V USA je dnes už 1 000 000 nakažených, přes 56 tisíc lidí zemřelo. USA horečně vytvářejí novou armádu ozbrojenců v Sýrii. Postavení USA na východním břehu řeky Eufrat slábne každým dnem. Experiment a vážné hrozby. Proč se v řadě zemí Evropy rozhodli zmírnit karanténu? V Itálii, která prožila těžký úder koronaviru, už otvírají knihkupectví a obchody s dětskými oděvy. V uvozovkách tajná zbraně Rusů. Amerika tak dlouho lhala, vymýšlela si o tajné operaci Rusů, že se chytila do osidel vlastních lží. Samotní autoři a šiřitelé této lži ji nakonec sami uvěřili a připravili se tak o zdravý úsudek. Ukrajina je možná skutečným viníkem epidemie koronaviru. Už od dob vlády Viktora Juščenka existovaly na Ukrajině americké biologické laboratoře. Údajná chyba Kremlu donutila Američany poníženě odejít z energetického trhu. Západní propagandisté dost často zveřejňují materiály, kde informují o strašné chybě Kremlu, která poskytla Spojeným státům náskok, ale situace se vyvinula zcela jinak. Rusko se dostalo mezi 5 zemí s nejvyššími vojenskými výdaji. Je uvedeno 65 miliard dolarů. Největší vojenský rozpočet mají Spojené státy 732 miliard dolarů, dále Čína 261 miliard, Indie 71 miliard dolarů, do pětice patří i Saúdská Arábie. Nedávno zemřelý v uvozovkách agent Kremlu Giulietto Chiesa znal Rusko lépe než kdokoliv jiný v Itálii. On Rusko nejen chápal, ale i miloval. Rusko očekává v létě vítězství nad koronavirem. Připomeňme, že vědci nedávno zveřejnili teploty, kdy je koronavirus obzvláště aktivní a kdy naopak jeho aktivita už výrazně klesá. V Rusku se koronavirus vydal po v uvozovkách třetí cestě, říká akademik Ruské akademie věd. Tato cesta se liší jak od negativní italské zkušenosti, tak i od optimistické jihokorejské cesty. Po koronaviru přijdou záplavy, sucha a hlad. Prognózy na rok 2020 jsou čím dál chmurnější. Kremlu zveřejnili prognózu, kdy se epidemie v Rusku dostane na vrchol. Brzy se život vrátí do normálu a lidé si na koronavirus už ani nevzpomenou. A znova 6 000 nově nakažených. V Rusku přetrvává relativně vysoké tempo přírůstku nemocných navzdory měsíci, který už uplynul od okamžiku zavedení režimu sebeizolace. Koronavirus na Ukrajině, stovky nových případů, nejvíce je nemocných v Černovické oblasti 1375, v Kyjevě 1000.
1220 a v Ivano-Frankovské oblasti 761. Izrael podnikl útok na Damašek, jsou hlášeny oběti na životech. Syrské protivzdušné obraně se podařilo několik odpálených raket sestřelit. Skandál v Kyjevě. Místostarosta Kyjeva byl zadržen za rvačku s policií. Na událost už reagoval i starosta Kličko. Rusko už prošlo vrcholem epidemie, říkají analytici ze Singapuru. Za datum vrcholu určili 24. duben. Skončit by měla epidemie ve vrcholném létě. Ruský premiér Michail Mišustin přikázal vypracovat varianty zrušení koronavirových omezení. Ministerstvo pro hospodářský rozvoj musí skloubit všechny návrhy na obnovení normálního fungování ekonomiky do 30. dubna. K Zemi se blíží potenciálně nebezpečný asteroid. Nejblíže k Zemi by měl být pozítří. Putin poradil Západu, aby si vzpomnělo na princip skutečné spolupráce. Dnes lidstvo čelí novým globálním výzvám a hrozbám a my bychom měli využít neocenitelné zkušenosti z minulosti. Jsem naladěn velmi optimisticky. Saakašvili promluvil o své politické budoucnosti na Ukrajině. Bývalý prezident Gruzie naprosto nepochybuje o tom, že může počítat s podporou poslanců nejvyšší rady. Polští farmáři požadují návrat v uvozovkách otroků z Ukrajiny. V zemi se chystají zorganizovat čártrové lety pro ukrajinské gastarbeitry, kteří budou moci přejít do země navzdory karanténě. Horší než na Titaniku byl nalezen potopený parník Arménia. Potopení parníku německou armádou v roce 1941 je považováno za jednu z nejrozsáhlejších tragédií na moři v historii lidstva. V okamžiku potopení se na palubě nacházelo 6 až 10 tisíc běženců a zraněných osob. Při naloďování je nikdo přesně neevidoval. Tragická zákonitost a nový trend. V Rusku znovu hoří Sibiř a Dálný východ. Ministr Ziničev označil situaci za kritickou a navrhl zpřísnění trestů pro žháře. Certifikáty a protokoly zdraví a zrušení v uvozovkách švédských stolů v tureckých hotelích. Turecko se chystá na opětovný příjem turistů. Koncem května se v Turecku začnou otevírat hotely. Zemi se těší na turisty a připravují turistický rezort na činnost s novými pravidly. Ve Španělsku byl zadržen Ukrajinec za únos místní redaktorky. Policie ve Španělsku zadržela v Barceloně občana Ukrajiny, který byl mezinárodně hledán. Flashmob v podmínkách karantény. Španělé zpívají píseň zpěváka Viktora Kcoje v ruštině. Ubohost a hloupost. Zelenský děsí Západ bankrotem Ukrajiny. Opravdu důstojné přiznání rok po inauguraci. Tímto článkem Zelenský přiznává svou vlastní neschopnost zvítězit nad krizí. Karanténní hladomor. Zoufalí zemědělci na Ukrajině slibují, že zavalí Kyjev schnilou zeleninou. Ukrajinští farmáři pokračují v boji s karanténou. Další bitva se konala v Chersonské oblasti. V Rusku komentovali informace o přípravě atentátu na české politiky. Podle názoru diplomata je evidentní, že článek je pokračováním informační kampaně proti Rusku. Světová zdravotnická organizace prohlásila, že pandemie koronaviru je ještě daleko před koncem. Informoval o tom generální ředitel organizace na tiskové konferenci. V
ukrajinské armádě obvinili vojenské komisariáty z povolávání branců nemocných tuberkulózou a žloutenkou. Pro vojáky je povinné absolvovat každoročně prohlídku ve vojenských zdravotnických zařízeních. Na ruském ministerstvu obrany informovali o koronaviru u vojenských kadetů. Upřesňuje se, že v nemocnicích ministerstva obrany se nachází 12 osob a v izolovaných oddělení výcvikových institucích dalších 66 lidí. Koronavirus u Moskvy. Režim zvýšené pohotovosti bude platit v moskevské oblasti i přes květnové svátky. Ve vojenské nemocnici v Charkově byl zaznamenán zvýšený výskyt koronaviru. Lékaři, kteří onemocněli koronavirem, pochybují o diagnóze a požadují ověření v Kyjevě. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva od Boženky Weitingerové a pokračujeme dál. Podíváme se na politický kolotoč doktora Ivana Davida. V první zprávě se s Ivanem Davidem podíváme do Libye, kde Turci dostali o víkendu pořádný výprask od Haftárovy LNA. Turecká kontejnerová loď Gemlik přivezla v pátek džihadistickým milicím samozvaného premiéra Fajze Sarráče velký náklad munice do těžkých zbraní. Lodím pod vlajkou Evropské unie, které mají ve Středozemním moři hlídkovat a zadržovat plavidla vezoucí zbraně a munici do Libye v rozporu s rezolucí Rady bezpečnosti OSN, turecká nákladní loď opět bez problémů unikla, i když nejde o žádného drobečka, který by dokázal plout schovaný pod úrovní dosahu námořních radarů. Hlídky Evropské unie se opět raději dívali jinam. Džihadisté se však z nového dárečku od tureckého prezidenta Recepa Erdogana neradovali dlouho. Loď sice stihli přes víkend vyložit, náklad převéz do bývalého hlavního města Tripolisu. Dále na frontu však již munice nedojela. V neděli se dělostřelcům libijské národní armády, a to je ta LNA, které velí polní maršál Khalifa Haftar, podařilo při ostřelování letiště Mitiga u Tripolisu trefit i muniční sklad. Celá Erdoganova zásilka šla k nebi v podobě plamenů a kouře. Spolu s municí šly k čertu i nové drony, které Erdogan poslal tureckému expedičnímu sboru do Libye náhradou za ty, o které Turci přišli v boji. Během víkendu jich ruské protiletadlové systémy Igla a Pancír ovládané Haftárovými vojáky poslali k zemi 10. Během dubna tak Libijci sestřelili Turkům celkem 60 dronů a nyní jim Haftárovci na zemi rozstříleli i ty, co je měli nahradit. Na tento víkend nebude turecký prezident Recep Erdogan vzpomínat rád. V sobotu se zbylé turecké stíhačky F-16 musely stáhnout z libijského nebe. LNA se podařilo plně rozvinout baterii protiletadlových raketových souprav Pancír S. Jedna z jeho raket hned po instalaci sestřelila pátou tureckou stíhačku zničenou v Libyi. Turečtí piloti zjistili, že jsou ruským systémem zaměřováni už ve vzdálenosti, na kterou proti pancírům nejsou schopni střílet. Po dvou pro ně úspěšných agresích do kurdských oblastí Afrin a Rojava v severní Syrii, kde proti nim stál nepřítel bez těžkých zbraní, si Turci nyní vyzkoušeli, co to je bojovat s rovnoceně vybaveným protivníkem, že to je něco jiného než vraždění neozbrojených civilistů nebo bombardování vojáků vyzbrojených jen lehkými zbraněmi. Po v uvozovkách vymazání tureckého letectva z libyjského nebe Haftárova armáda zatlačila zpět k Tripolisu i Sarráčovi džihadisty, jimž velí turečtí důstojníci. Haftárovo těžké dělostřelectvo se opět dostalo na dostřel letecké základny Mitiga u Tripolisu, kde před měsícem začala turecko-džihadistická ofenzíva.
Po pozitivní zprávě z Libye se podíváme do Albánie. Albánští vojáci se zúčastní protiřeckého vojenského cvičení turecké armády. Zástupci turecké a albánské armády včera v budově generálního štábu albánské armády podepsali dohodu o zapojení albánských vojenských lodí a letadel do tureckého námořního cvičení Středomořský štít. V rámci tohoto cvičení budou turecké a albánské lodi provádět simulované letecké a námořní útoky na řecké ostrovy. Protiřecké zaměření cvičení přiznal o víkendu náčelník generálního štábu turecké armády generál Yasar Güler. Zástupci obou armád zároveň podepsali dohodu o dodávkách tureckých zbraní pro albánskou armádu. Turecká zbrojovka SAR Silmas Arms vyzbrojí albánské vojáky novými útočnými a automatickými puškami MPT-55 speciálním silám albánské armády. Dodá i ostřelovačské pušky MPT-76. Obě zbraně turecké výroby splňují všechny požadavky NATO na kompatibilitu zbraní. Výzbroj bude dodána ve standardních NATO rážích 5,56 a 7,62 mm. Zbrojní kontrakt je řeckým serverem etnos.gr dáván do souvislosti s dohodou mezi vládami Turecka a Albánie o přesídlení 30 000 muslimských migrantů do oblastí na albánsko-řecké hranici. V této oblasti žije početná řecká menšina, kterou nyní albánské úřady šikanují s cílem přimět Řeky k odchodu ze země. Řecký server vyslovil podezření, že nová výzbroj pro albánskou armádu spolu s migranty dodanými z Turecka mohou být použity k útoku na Řecko. Všechny tři země jsou sice členy NATO. V minulosti však již Turecko vedlo útočnou válku proti Řecku v roce 1974. Ano, v roce 1974 turecká armáda obsadila část Kypru a jsou tam de facto do dnešního dne. Vážení a milí posluchači, to byla poslední informace z dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou.